Nas v roce 2006 řekl, že hip-hop je mrtvej. Já souhlasím. Ano, souhlasím. Ale musím říct jednu věc. Mrtvej je i mixtape jako platforma. A vím, co říkám. Jsem mixtapeová legenda. Jo, jo. Nahrál jsem přes 200 mixtapeů, možná víc než kdokoliv prepu. A povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec. Nahrál jsem přes 200 mixtapeů, možná víc než kdokoliv prepu. A povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec. 2005 začal jsem dělat rap, v té době se objevil zcela novej trend. Každý, kdo něco znamenal, měl mixtape a nejvíc jich měli Lil Wayne a 50 Cent. Zíral jsem, stahoval jsem Snoopovy tapy, bylo to fresh, freestyle, remixy. Bylo cítit, že to MC dělá jak chce, DJ co hláškoval na každý pecce. Jeden den to nahráli, druhej pustili ven, DJ Drama vydělal rance. Žádnej copyright ani licence, bylo to syrový a tvrdý těžce. Jel jsem všechno cool v obaly, zadáčo ke stažení, čerstvě uvařený. Tak jsem udělal svůj první tape jménem Kapitán Quid, volume 1 mixtape. Tisíce stažení, fucking props, stal se ze mě mixtapeovej boss. Mám jich asi 200, jsem přeborník v těchto věcech. A je pravda, že je nová doba, nikdo nerozlišuje mixtapy a alba. Nekupujou se céda, nestahujou tapy. Trh je přesycený rapery, takže na konci svý vyjebaný kariéry, jakožto legenda mixtapový scény, musím říct tuhle jednu věc. Mixtape je mrtvej, je mu konec. Je mu konec. Je mu konec. Nahrál jsem přes 200 mixtapů, možná víc než kdokoliv prepu. A povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec. Nahrál jsem přes 200 mixtapů, možná víc než kdokoliv prepu. A povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec. Nahrál jsem přes 200 mixtapů, možná víc než kdokoliv prepu. Povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec. Nahrál jsem přes 200 mixtapeů, možná víc než kdokoliv prepu. A povím ti jednu věc, mixtape je mrtvej, je mu konec.